Itálie. Takový stišený, kontemplativní film. Jehož tvůrci nejsou úplně třeba součástí takových těch prorostlých kruhů z Říma a z Milána. Jsou takový jako solitéři a my se tak jako v případě Anglie nebo Francie snažíme delší dobu představit Karlovy Vary jako alternativu jiným festivalům pro premiéru filmu a třeba v té Itálii to je komplikované, protože všichni míří do Benátek, i protože RAI jako koproducent většiny filmů má ze smluv právo mluvit do výběru festivalu, kde bude mít film světovou premiéru a chtějí všechny filmy v Benátkách. Takže je to o to větší výzva a o to raději jsme, že se nám letos podařilo tento film, který vypadá na plátně nádherně, dostat do varu. Hlavní hrdina je takový, na rozdíl od zmíněných mileniálů, vlastně trošku anachronický protagonista, jako tak trošku ze starých časů. Je to silně nábožensky založený pozdní třicátník, řekl bych, který se pohybuje mezi prací a kostelem a vlastně setkáními s přítelkyní a žije takovým vlastně sklidněným životem, což je výchozí situace filmu a postupně se začíná rozkrývat ten jeho vnitřní svět a to, jak vidí prožívání vlastní víry vůči tomu, jak to od něj čeká, řekněme, katolická církev a jak by to chtěl dělat on. Tak to se postupně začíná otevírat, až to vlastně pronikne do takových velmi kontroverzních, zejména třeba pokud jde o domácí prostředí Itálie, konců. Takže to je zvláštní kombinace něčeho sklidněného, stišeného, kontemplativního a velmi, velmi intenzivně provokativního. Myslím, že to bude zajímavý sledovat ty reakce ve Varech, no, protože pro nás ještě asi to vidění toho, jak jsme silně sekulární země, bude trochu jiná, než tam, kde je ta především katolická církev víc spjatá s, dejme tomu, se státem, nebo je rozšířenější, protože tam děje jako spousta kontroverzních věcí směrem k církvi, nebo k nějakým jejím zákonitostem. A jsem na to vlastně strašně zvědavá, no. Myslím si, že jako jsem strašně ráda, že ten film máme, přestože vlastně jsme tak jako nevěřící země. Což když jsem říkal producentům, tak v podstatě jim pochopili, vlastně, a myslím si, že vůbec nenapadlo, že by ten film mohl mít premiéru v zemi, která je tak vzdálená možná vnitřnímu konfliktu hlavního hrdiny do jisté míry. A nebo na druhou stranu, která vlastně může pochopit ten konflikt takovým jako svobodnějším způsobem. Protože samozřejmě jsme řekněme, sekulárnější zemí v regionu, ale pořád máme kolem sebe spoustu lidí, kteří jsou věřící a praktikující věřící a všichni jsme to do jisté míry měli třeba v rodinách a nějak se s tomu vymezujeme. Takže to vymezování může být podstatou vnímání tohoto filmu. A možná otevře další prostor pro posuzování kvalit toho filmu, aniž by člověk se příliš jako připoutal na to téma. Vlastně mám pocit, že i co se týká toho způsobu, jakým je ten příběh, přestože tady úplně primárně o příběh nejde, ale jakým způsobem ten příběh vyprávěný, tak má to znaky nějakého, řekl bych, třeba jako spirituálního dramatu. A vlastně o to zajímavější to bude sledovat, protože ten film, jako věřím, že je schopný vyvolávat nějaký duchovní zážitek, ať už si ho každý vnitřně uchopí nebo pojmenuje jakkoliv, bez ohledu na to, jakou obeznámenost prostě s fungováním církve, třeba jako blízkost katolické víře divák má. Mám pocit, že je to na sobě nezávislý. A řekl bych, že i v tomhle ohledu z toho korpusu těch 11 filmů v soutěži ten film určitým způsobem vystupuje. Jako má v sobě i náročnější kódy a my víme, že diváci rádi vidějí i takovýhle filmy v naší soutěži. A uvidíme, jak se na to napojí. No. Je pravda, že v tomhle ohledu nás ten film jako nesmírně fascinoval a i v dobrém slova smyslu nám zavařil hlavu, protože opravdu s člověkem dlouho potom zůstane a je to samozřejmě obraznost, nějaký způsob vyprávění, ale i to, že je to ten typ filmu, kde přímý pojmenování věcí vlastně není tou strategií, protože to jde proti smyslu toho, o čem chce mluvit. Já jsem rád, že tam je.
Kadrnkovský film. Jo, to je pravda. Mně přijde, že to je zajímavý právě tím, že to mluví o té víře a tematizuje to i víru jako něco, co může existovat mimo tu instituci té církve, že jo? Což je něco, co my myslím si, že my jakoby možná i chápeme jako líp, nebo není to pro nás nějaký jako problematický moment, tak jako to je vnímaný v tom Naprosto, přesně tak. Naší snaze jako pojmenovat to, čemu na jihu říkají třeba Bůh. Tak je to takový nezávislý film z Itálie.